Prelazili se nám už nejvíc posunu, ale to je negativní. Ty věci, kdy my v roce 89 jsme byli absolutní špičkou z hlediska energetiky, my jsme byli primárická velmoc, my jsme byli energetická velmoc, my jsme byli absolutní soběstační, tak to je příliš mě dneška, na tom prvním ještě to úplně zelkářství. Tak my dneska musíme říct o těch 25 letech, kdy tehdy byl prezident, to vlastně naše země rozhodnout.